Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne. Ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milé rybky, já vás zdravím a vítám vás u vašeho výkladu, u vašeho čtení. Tak, začnu jako u všech kamínkem. Zajistit s rubínem. Pojďme si to přečíst. Snadno rozdáváte, ale dělá vám potíže přijímat. Naučte se přijímat bez rozpaků. Dovolte druhým, aby vám pomohli a zasypali vás dary. Otevřete své srdce a nechejte do něj proudit lásku a požehnání. A to je poselství anděla přijetí, který říká, chci, aby se mi dostalo lásky, brána mého srdce je otevřena do kořán. Jsem připraven přijmout lásku a požehnání. Dary přijímám bez rozpaků a s laskavou radostí. Jsem vděčný za všechno, co dostanu. Jsem vděčný za všechno, co dostanu. A to je cíl.
to je váš cíl, který ho máte dosáhnout. Takže se pojďme podívat, co vás od něj odděluje a jak to udělat. Takže si vás tady zapíšu. Rybky. Mrkneme se na to. No, to jsou ale věci, co tu vidím. Je to jako, že až moc jakoby toužíte po minulosti, až moc toužíte po jakoby stavu jevů, mi chodí říct, který už tu není. Jako, to byl jevový stav, ten už je pryč, už je to jinak. A vy, jako kdybyste se nechtěli ponořit do, jakoby úplně mi tady chodí, do čištění křišťálovou lepkou, který už nenabízí mimochodem, ale skoro mi chodí říct, rybky, vám by sedlo jako ulitý, nebo by vám sedlo zasvěcení do 13 křišťálových lebek. Mysterium křišťálových lebek, ježíš, mi to tady frčí ta energie úplně. Jakože vy byste potřebovali pročistit jako záměry korunní čakru. Jako od toho balastu těch jevů té minulosti, jo, že vy potřebujete jako vybrousit nový obraz, novou skutečnost, úplně ne, ale do nejmenších detailů. A to vybroušení je jako očištění toho přání nebo té vize nebo něčeho jako tak průzračnou, tak čistou duchovní energií, tolikrát jakoby koncentrovanou, úplně tam vidím ten kruh křišťálových lebek, jo, který směřují ty zornice do jednoho bodu uprostřed, tady to čistí, úplně. No jo, ale kdybyste něco vyčistili, tak vlastně je tady, mně to přijde jako velmi špatně kalibrovaná zbraň. Já teda nic o kalibraci zbraní nevím. Ale skoro tady vidím, jako kdybyste stříleli z pušky, která má upilovanou mušku zleva zprava, že už člověk ani neví, jak vlastně ta původní muška vypadala. Náboje tam cpete taky jiný, už je nějaká celá pozvovejbaná, poskroucená, abyste si nevystřelili v oko. Což mi přijde jako varování pro toho, kdo chodí cvičit na cvičiště střelecký. Aby vás někdo nepostřelil omylem. Nebo vy sami sebe. No, chtělo by to narovnat. Prostě narovnat ten čakrový systém, který je vychýlený. A cože to máme za úkol? Přijetí. Aha, přijetí. No jo, a bych musel přijmout sám sebe ve všech svých podobách. Takže vlastně metoda nic nevylučuj. To si tady u vás napíšu. Nic nevylučuj. Jakože musím pro narovnání své vnitřní páteře energeticky udělat tak silnou meditaci nic nevylučuj, že budu naprosto vším budu. Touhle ulitkou budu tímhle popelem šalviové snítky, budu tímto odleskem v oku, budu kvintesencí zlata horkou cestou, budu láskou, budu tmou, budu nemocí, budu špinavou kaluží, budu opěrnou zdí, co nevydržela, budu selháním, budu a popíšu naprosto vše, co vytěsnil můj vnitřní moralista nebo moje vnitřní světice. Vlastně tou meditací nic nevylučuj, narovnám svůj čakrový systém a začnu znovu dýchat. Když to uděláte, co vám to přinese? Hmm.
Bolest srdcem, já vám pak ty kartu ukážu. Neklid. A mystično. Respektive, tohle bude fajn, když toho dosáhnete. Jo, což je jakoby určitý mystický vhled do záležitostí mého života. A konec konců, to je rovno tomu přijetí. Abych mohl mít do něčeho vhled, nesmím se ničeho bát. Abych se nemohl ničeho bát, potřebuji to přijmout. Potřebuji přijmout svoje stíny, svoje stinné aspekty. Nesmím být ten, kdo je utlačovaný. Jo? A to je karta spokojenosti, to je karta vládkyně citů. Potřebuji vládnout s citem. Ale my tady máme také nějakou bolest v srdce. Máme tady nějaký rozchod. Potřebuji přijmout i smutek s tím spojený. Mohu přijmout i smutek spojený s tím, že jsem ve vztahu s někým jiným, zatímco mám doma partnera. Mohu přijmout smutek, který se netýká ničeho, ale který mě obestírá. Jsem zlomeným srdcem. Jsem bolestí. Jo, nic nevylučuj. Jsem smutkem. Jsem svým rozchodem. Jsem svou urážkou. Jsem svým nadstiutrháním. Jsem svým ponížením. Jsem svým trýznitelem, jsem svou vlastní bolestí, jsem bolestí, kterou mi způsobuje někdo jiný. Já jsem všechno. Já jsem i jeho vztek, já jsem i jeho neodpuštění, já jsem i jeho tělo, já jsem i jeho penis, já jsem i jeho hlava, já jsem i jeho rozkrok, já jsem i jeho hřích, já jsem i všechno jsem. Nic nevylučuju. Jsem i světicí, jsem i bohyní, jsem láskou, jsem vším pozitivním, co mě napadá, ale jsem taky tím, co vylučuju. Za co nechci převzít duchovní odpovědnost. Když to neudělám, budu pořád neklidný. Budu možná toužit po něčem. Ještě mi tu chodí to slovo exuberant, na který jsem se už koukal milionkrát do slovníku a vždycky bujný, vždycky zapomenu. Jsem bujný, budou bujet moje myšlenky. Když to neudělám, budu nezralý. Páže holí je nezralý. Páže holí je pořád jenom páže. Budu čekat na nějaké novinky, budu čekat na nějaké nové zprávy. I mi chodí, že anděl přijetí se dotýká zpráv. Přijímám dění ve světě. Jsem válkou v Sýrii, jsem důsledkem války v Sýrii, jsem zabitým v této válce. Jsem násilníkem, jsem tím, kdo zabíjí, jsem tím, kdo působí bolest dětem tamhle v té válce. Jsem ten, kdo je republikán, jsem ten, kdo je, nevím, doplňte si, stoupenec Clintona, stoupenec Obamy, stoupenec Trumpa, stoupenec jsem vším, zase nic nevylučuju. Proč to dělám? Protože potřebuji vytvořit prostor pro přijímání. Vrátím se k té kresbě. Abych mohl přijímat, potřebuji nejdřív narovnat tuhle páteř. Nesmím žít ve světě ideí starého světa, který už je pryč. Potřebuji se srovnat s tím, jak věci jsou teď. Nemůžu pozorovat novinky se zrakem Ježíši Kriste, co se to v tom světě děje. Musím si za to převzít duchovní odpovědnost. A to je vyspělost vlastně téhle té královny kalichů. Jejíž vhled je hluboký až mystický. Protože převzala odpovědnost za všechno. Za všechno, co se jí děje, co se jí dělo, dít bude. Převzala zodpovědnost za svět a co se v něm děje a ví, že může přispět jenom klidem. Svým vnitřním klidem a svým stavem přijetí. Přijímám vše právě takové, jaké je. A jak říká anděl přijetí, brána mého srdce je otevřena do kořán. Jsem připraven přijmout lásku a požehnání. A my pořád čteme tu lásku a požehnání
jako něco, čeho se nám má dostat od druhé, ale od druhých od druhého. Ale tady to může být také myšleno, jakože přijmout lásku, tu boží, tu, se kterou se dívám do světa, protože ta je tím požehnáním. A ano, pak se mi může otevřít cesta k tomu, že se moje situace nějakým způsobem vyřeší, že mi přijde nějaký dar, který já pak s laskavostí přijmu a nebudu ho posuzovat, od koho přišel a s jakým motivem mi ho dával. To není můj úkol. Tak tak. A já se budu těšit příště.